Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Je tady další pokračování našeho studia Triko. Žijeme v době, ve které žijeme, a takže Trikolora posiluje svůj bezpečnostní tým. Zrovna dneska se členem, dneska tedy, kdy natáčíme, se členem Trikolory stal náš společný přítel David Bohbot a máme tady další posilu našeho bezpečnostního týmu. Jaroslav Štefec. Jardo, vítej na půdě Trikolory. Děkuji a přeji všem stejně tak jako můj protějšek dobré kdykoliv, kde právě nás posloucháte. Jardo, ty jsi býval voják z povolání, jak dlouho? Přesně 20 let a 10 dní. A skončil jsi v uniformě? Skončil jsem v uniformě v roce 1991. Odešel jsem z důvodu jednak vyplnění závazku, který jsem vůči armádě měl, a jednak kvůli tomu, že jsem ne ze vším souhlasil, co se v té době v armádě dělo. A jakou šajbu jsi měl nejvyšší potom? Tak já jsem sáhl na hodnost plukovníka, ta mi ovšem byla jenom propůjčená v souvislosti s tím, že jsem pracoval později na ministerstvu obrany ještě. Tak plukovník, to je taková skoro nižší generálská hodnost. Dobře, někdy mám pocit, že u těch předlistopadových profesí, nebo že dělíme jak komunisty, tak vojáky, tak zpěváky na všechny ty předlistopadové. Někteří jsou hodní a někteří zlí. Podle toho, jak je hodnotí naši novináři. Takže ty seš asi spíš ten zlej, ne? No, je to zajímavý, ale já jsem tak trošku ten zlej. Dokonce nedávno někdo svého času napsal jsem odborný článek a do jednoho relativně renomovaného vojenského média a byl odmítnut s tím, že jsem proruský příliš a podporuji ruský stát, což já to tak nevidím, ale někdo to tak může vnímat. A já jsem ten zlej, protože upozorňuji a snažím se po celou dobu svého působení aktivního i teď v současné době upozorňovat na problémy, které souvisí s obrany schopností České republiky a s naší bezpečností. Zatímco někteří tedy, co se angažovali, třeba co by rozvědčíci, jsou ti hodní a jsou to milci našich novinářů dneska na mnoze, to jenom abych to dal proti sobě. A tvoje specializace v rámci toho vojenství je co? No, já se to bojím říct v současné době. Odvahu, já, tady jsme stateční na půdě Trikolory. Já jsem hromadný vrah, já jsem sloužil u raket, jo. A speciálně tedy u jaderných raket. Aha. Což byly tehdy operačně taktické rakety s dostřelem 300 km. A ještě dneska bych asi dokázal nastavit jadernou hlavici na pozemní jaderný výbuch, nízký jaderný výbuch a vysoký jaderný výbuch. A případně wow. I nastavit konkrétní ráži, protože dala se nastavit na 20, 30 a 50 kilotun. Pak jsi teda taky byl na ministerstvu obrany a tam si, teď se pojďme bavit o tom vyzbrojování a o, to, o těch obchodech a tak dále, tam si možná narazil, jestli se nemýlím, byl si tam dvakrát dokonce na tom ministerstvu. Dokonce jsem tam byl dvakrát. Takže pojďme se zastavit ve tvých ministerských letech. Tak si mě tehdejší minister Vetchý vyžádal, on vlastně nejprve po mně chtěl, abych připravil... To byla Zemanova vláda. To byla Zemanova vláda. Tak si mě vyžádal, jestli bych mu nepřipravil nějaké podklady, které se týkají armády. Já jsem samozřejmě o té armádě už v té době hodně věděl, jako o jejím fungování. Takže jsem napsal materiál a na základě toho materiálu on mě požádal, jestli bych mu nešel dělat poradce. Když se stal tím ministrem. Mm-hmm. No já jsem se nad tím zamyslel, pak jsem si říkal, no to jsou příležitosti, které se neodmítají, a šel jsem udělat poradce. Poradcování je úžasná věc, jenom u toho člověk špatně spí, protože celý noci ležíte a převalujete se a přemýšlíte, co tomu ministrovi mám zítra poradit, že jo, když takhle to funguje. Ale při tom přemýšlení a převalování mě napadlo, že by to ministerstvo potřebovalo nějakou instituci podobnou, jako mají ostatní země na to,
které se říká Národní úřad pro vyzbrojování. On to není úřad, to je instituce, to je obrovský konglomerát různých výzkumných ústavů. A v pozadí jsou velké prachy. A samozřejmě zatím jsou obrovské prachy. A já jsem znal ten systém, jakým armáda nakupuje. Doufám, že nás neposlouchají dámy, protože se odvážím ho nazvat idiotský. Způsob, jakým armáda nakupovala v té době a jakým nakupuje dneska ještě hůř, skutečně jinak nazvat nelze. Takže já jsem začal tvořit na s požehnáním tehdy ministra Vetcheho ten Národní úřad pro vyzbrojování a vytvořil jsem ho původně pro úplně jiného člověka. Ale ten nakonec, když viděl, do čeho jde, tak to odmítl a já jsem dostal nůž na krk, abych to teda začal dělat. Takže zase jsem se musel zamyslet a začal. A tak jsem se stal národním ředitelem pro vyzbrojování. A shodou okolností zrovna v době, kdy Česká republika vstoupila do NATO. A mně se povedl celkem majstrštejk, protože z těch zemí, které byly tehdy přijaté, důvody jsou různé, ale protože to zrovna sedí s tím začátkem války v Jugoslávii, takže asi si člověk dovede představit, proč tam bylo to urychlení přijetí některých zemí. Tak já jsem vlastně, jak Česká republika, díky té instituci, kterou já jsem měl v hlavě a kterou jsem velmi rychle postavil, během několika měsíců, protože všechny struktury a všechny kroky na to byly připravené. Ono se tomu říká Tiger Jump, tygří skok, a my jsme to vlastně překlopili během pár měsíců. Takže já jsem Českou republiku jako úplně první stát přivedl do průmyslových, výzkumných a dalších struktur NATO, které vlastně fungovaly v té době ještě relativně dobře. A naši představitelé byli vůbec jako první v těchto institucích ze všech zemí, které tehdy do NATO vstupovaly. Ale přesto si narazil posledně. Ale přesto jsem narazil, já se k tomu dostanu. Protože ten úřad, který jsem vytvořil, začal fungovat až moc dobře. Teď jsme u těch peněz asi, co jsou v pozadí, jestli tomu dobře rozumím. Naprosto přesně, protože já jsem zjistil, jakým způsobem, takhle, tam to je neskutečná, kolem ministerstva obrany funguje skutečně velmi intenzivní a až neskutečná korupce. Velmi málo lidí ví, jak to funguje ve skutečnosti. Souvisí to se způsobem plánování, přidělování peněz, rozpočtování a podobně. A jsou lidé, kteří jsou na konkrétních místech, kteří jsou schopni vznášet požadavky a kteří jsou schopni držet prst na tepu toku peněz v rezortu. A to je věc, na kterou samozřejmě já jsem narazil, podařilo se mi ji rozklíčovat a začal jsem tady tohle rozplétat. A v určitém momentu... To jsem neměl dělat. To jsem neměl dělat. Neměl. No, jak se to tak vezme? Ne, jasně. Mohl jsem se mít dneska asi podstatně líp, než bych se měl, ale zase myslím si, že bych neměl tak klidný spaní, jako mám dneska. Jo. Takže tohle jsem udělal a začal jsem sahat na peníze. Zakázky, které byly počítané na 40 milionů, najednou byly za 13. Zakázky, které byly za 100 milionů, najednou nebyly za 100 milionů, ale byly třeba za 15 milionů nebo za 20. A ono totiž, tam člověk neušetříte na tom ministerstvu. Tam se nedá šetřit, protože musíte opatřit ty armádě, co potřebuje. Jenže ona musí vědět, co potřebuje, samozřejmě. A ví to ta naše armáda? Neví. Protože kdyby to věděla... Kdyby to věděla, tak bude dodržovat zákon. A zákon ukládá armádě České republiky, aby se připravovala v první řadě na obranu našeho území. Na obranu státu, na obranu občanů. Ale ona na to není připravená. Protože naše armáda není schopná bránit území České republiky. No to není armáda nakonec. Takže v tom případě mě dává smysl, co jsem si nedávno přečetl, že si napsal, budu citovat, dekadence, politická impotence a společenský rozpad dosáhly bodu, odkud už není návratu. No, já si zatím stojím, protože v současné době prakticky neexistuje řešení, které by bylo možné ve stávajícím politickém systému.
tohle to zvrátit. Ono totiž spousta politiků si myslí, že řídí stát, ale není to pravda. Stát řídí státní úředníci, nikoli politici. To víme ze seriálu... Ano, pane premiére, ano, pane ministře. Není to tak jenom u nás. A vlastně pokud nefungují struktury státních úředníků, a oni nefungují u nás, ty se zcela rozpadly, celá ta struktura od zhora dolů a ta stávající úprava zákona o státních úřednicích, která se chystá, ta tomu zasadí teda opravdu krvavou ránu, protože ten rozpad odborných náměstků na ministerstvech, který zase nastane teď, tak potřebuji tam dát ty politický, tak se jim nedí. Je mi to jasný. Je potřeba čerpat peníze ze státního rozpočtu. Je potřeba, je spousta kamarádů, tak je potřeba najít místa pro ně. Takže já jsem to tímhle způsobem začal řešit. Samozřejmě, za mnou zůstala spousta stop, mimo jiné dotažený projekt L159, což je taky moje dítko, protože v době, kdy jsem přebíral ten úřad pro vyzbrojování, tak se řešilo, že by se to úplně zrušilo. To byly výborné letadla teda mezi námi. A pak to zazděl ještě pan Tvrdík tím svým vystoupením, že by si do toho nesed. Ale podařilo se mi přejít na projektové řízení ze strany armády. Dokopal jsem k tomu ty lidi a ono je to bavilo. Protože ty lidi nebyli zvyklí řešit takhle projektové ty věci. A skutečně potom se nám podařilo to dotáhnout do konce, takže se těch 72 strojů vyrobilo. Podařilo se mi dotáhnout dokonce ten Národní úřad, nebo ten Úřad obranné standardizace, katalogizace a státního ověřování jakosti. Pak jsem dostal na krk nákup Gripenu, tehdy 24. Řídil jsem a tam byly ale strašné věci. Tam skutečně docházelo vyloženě k řízeným sabotážím některých věcí, protože se tam byl obrovský střet některých zájmů. A já jsem vyjádřil jasný nesouhlas se způsobem, jakým se to řešilo. Jinak proti Gripenům jsem nic neměl. To jsou ideální letadla pro malý státy, jako jsme my. Na rozdíl třeba od F-35. K tomu se dostaneme, to tady mám připraveno. Jo, dobře. Takže to je jedna z věcí, která tam způsobila i to, která způsobila to, že jsem se stal skutečně nepohodlným. No, zlej. A z toho rezortu jsem byl víceméně odejít. Ale pak jsi se ještě vrátil jednou. Pak jsem se ještě vrátil. Vrátil jsem se, což bylo tedy v přelomu let 2000-2001, jsem odešel. Nějakou dobu jsem ještě tam působil na Ústavu strategických studií v rezortu. A pak jsem odešel do soukromé sféry. No a rok se s rokem sešel. Přišel rok 2009. A nástup tehdy vlády, teď mě to vypadlo, Vondra byl ministr obrany. A Topolánkova. Ne, to nebyl Topolánek. Fischer? Ne. Kdo byl tehdy premiérem? Nečas? Nečas. Za Nečase. Promiň. Takže přišel nástup Nečasovy vlády a Saša Vondra se na mě obrátil tehdy prostřednictvím pana Dobrovského a vlastně pozval mě, abych mu víceméně šel dělat v první fázi poradce a v druhé fázi, abych začal řídit akvizice rezortní. Což byl průšvih. Tobě to jednou nestačilo. Jednou mi to nestačilo. On přišel s tím, že budeme sekat chapadla chobotnici. Tak já jsem vytáhl z truhly sekerku, odtáhl jsem ostří a říkám, tak jdeme na to. No samozřejmě, že to se nehodilo. Na Sašu Vondru spadlo promopro a na mě spadla pistole. Jeho přítel Schwarzenberg to spunktoval. Samozřejmě. A na mě spadla pistole. To byl ten známý průšvih. Pistole v autě vysokého státního úředníka odhalená při kontrole náhodné silniční. Ona nebyla samozřejmě náhodná. Potom, když vlastně ten vyšetřovací úřad policejní, když to řešil, tak kluci se propracovali až k vojenskému, na hranice vojenského obranného zpravodajství. Protože já jsem začal sahat na některé zakázky vojenského obranného zpravodajství a na způsob, jakým v té době běžela, v té době, to znamená kolem toho roku 2010, na přelomu, jakým běžela v té době korupce.
Trošku se to lišilo těch let, co jsem znal předtím 10, ale byly tam styčné body v mnoha ohledech. Samozřejmě v té době šéfoval tomu vojenskému zpravodajství Páleník. A s ním jsme se dostali do sporu trochu. Takže já jsem tam zamázl některé zakázky a formálně bych na to neměl právo. Ale jestliže se něco, co se běžně prodává, kus za nějakých asi přepočtu 10 milionů, jestliže najednou se to české armádě prodávalo za těch milionů 99, tak to je tři kusy, jeden za 10 a najednou za 99, to bylo hodně. Takže to mě udeřilo do oka. Tehdy jsem panu ministrovi předložil zprávu, která to deklarovala. Takže jsi opět narazil a skončil? Opět jsem narazil, skončil jsem. Byly tam nějaké hrozné machinace s jakýmisi dopisy, které já jsem v životě neviděl. Ono v té době totiž... Důvod se vždycky najde. Ale v té době běžela velice zajímavá aféra, která se týkala vrtulníků a spolupráce s Ruskou federací v té době, protože tam se dováželi díly na vrtulníky, které se k nám vozily jako repasované, čili upravené, opravené a tak dále, s nižší životností. A armáda je nakupovala jako nové. Takže jsem viděl jeden seznam, na kterém byly ty vrtulníkové díly staré, na druhém byly nové. A cena byla samozřejmě velmi významně rozdílná. Jardo, pojďme skočit do současnosti. Tak. Takže jaký je stav armády a její výzbroje? Můžeme katastrofální teda... je slabé slovo, jak armády, tak výzbroje. Protože já to tvrdím to už několik let a stojím si za tím. Česká republika nemá armádu. Máme něco, čemu se říká armáda z hlediska jakési tradice, ale není to armáda, která by byla schopná naplňovat požadavky zákona. To je, už jsem o tom hovořil, obrana území České republiky, ochrana českých občanů a pomoc v případě, že dojde k nějakému průšvihu a dojde tady například k obrovské přírodní katastrofě. Armáda by měla být instituce, která je schopná řešit nouzové zásobování, pomoc lidem, rozvinování například polních nemocnic a podobně. Armáda České republiky ničeho takového není schopná. Ona to dokázala mimo jiné i při covidu. Přestože v té době obrovský humbuk byl s nasazením asi 135 vozidel, která tady převážela roušky a podobně, na rovinu. Byla to vozidla pro tuhle tu službu nevhodná a jakákoliv logistická firma větší disponuje podstatně větším množstvím vozidel, než byla ta nasazená a udělala by to za podstatně nižší peníze. Já chápu, že ty vojáci musí trénovat a sloužilo to samozřejmě i výcviku, ale na druhou stranu z hlediska peněz, které se tady rozhazovaly, to bylo naprosto zbytečné. A teda úplná současnost, jak teda to teďka vede paní ministryně Černochová? A jsme u těch F-16? F-35. Já jsem naprostý laik, F-35. Potřebujeme zrovna tahle letadla. To byl úsměv. Nepotřebujeme. Takhle, tahle letadla jsou naprosto nevhodná, absolutně nevhodná pro Českou republiku, pro armádu České republiky. To nejsou letadla pro malý stát. Existuje filozofie výzbroje, výzbrojování. Existuje filozofie armády malého státu, relativně chudého, což je Česká republika. A existuje filozofie armád velkých států, ať už spojených, anebo federací různých, anebo lidových, když to řeknu takhle. A my jsme malý stát. Například dám příklad toho letectva, bavíme se o těch 35. Základní formou služby českého letectva je takzvaný air policing. To znamená, to je služba, kdy letectvo daného státu je připraveno vzlétnout a pomoct civilnímu letadlu, když zabloudí. Podívat se na něco, co tam letí a neidentifikuje se to. Může to být dron, může to být cokoliv a nikdo neví, co to je. Protože to může být zásadní problémem pro vzdušný provoz.
řešit závažnější problémy, kdy je například nějakým letícím objektem větším ohrožovány zóny kolem jaderných elektráren a podobně. Na tuto službu jsou letouny JAS-39 Gripen naprosto ideální. Jsou jednoduché. A ty jste si mohli prodloužit, nebo jak no to bylo? No jistě. Oni SAAB nabídl až neskutečné podmínky v podstatě. Zaplatili bychom si víceméně modernizaci těch, co máme, postupnou, a dokoupili bychom si za velmi výhodných podmínek další letouny do těch 24, co chce vlastně. Tak proč teda nakoupit? Černochová chce nakupovat něco, na co nemáme, co nepotřebujeme a tak dále? Politické zadání, podle mého názoru. Ale ne z České republiky. Aha. Takže loutkovodiči odinut, spoza oceánu asi rozhodli, je potřeba, že se musí koupit. Je tady samozřejmě obrovské množství problémů, které souvisí zejména s penězi. Tyhle letouny jsou neskutečně drahé, ale co je podstatné, neskutečně drahá je jejich logistika a provoz. To znamená, že vzlet Gripenu je násobně levnější než vzlet F-35. To znamená air policing. Takže nejde jenom o ten nákup, ale i nejde o ten provoz. Především o ten provoz, protože na to je to, na čem se vydělává. Jestliže by nám věnovala, Spojené státy nám věnují vrtulníky, říkali. Dobře, oni nám věnují vrtulníky, starší samozřejmě, ale problém je v tom, že nám zároveň věnují nutnost pořídit si kompletně logistický systém, zásobování náhradními díly, servis, nakupovat to, vycvičit lidi, kteří to tady budou dělat, vytvořit novou základnu pro ně, připravit velitelský sbor, řešit problém s jejich nasazením. Čili oni nám v podstatě věnovali nutnost investovat desítky miliard do toho budoucího systému, které samozřejmě budou do Spojených států. Čili někomu věnovat něco v tomhle případě, jako ty zbraně, to je danajský dar. Skutečně. A to je ten problém těch F-35. Proč si kupovat F-35 pro Českou republiku? No to má jeden jediný zásadní důvod. Vznikne tady jedna kompletní letka, která bude okamžitě zařaditelná do letectva, nebudu říkat Severoatlantické aliance, protože to není pravda, do amerického systému řízení letectva v případě, když se potáhne na Rusa zase. Takže tady vznikne kompletní jedna letka, která v případě, že bude nějaký problém, bude odletí někam a bude nasazená. A tady nezůstane prakticky nic. Protože ty Gripeny my budeme muset zlikvidovat, prodat, protože rozhodně nebudeme mít na provoz dvou typů letounů. Na to jsme příliš chudí. A to je právě ten obrovský problém, který tady máme. Ještě v rychlosti. Co jiná výzbroj? Teď řeknu třeba vrtulníky. Mluví se o těch Venomech, což jsou Belly, možná dobré vrtulníky. Ovšem má to jeden obrovský problém, jsou to vrtulníky pro námořní pěchotu vyvinuté. Má je ve výzbroji. To ještě ty lodě, aby jsme k tomu pořídili. No ono takhle mezi náma, ona existuje země, která má suchozemská, která má námořní lodě. Je to Švýcarsko. Ovšem tu námořní loď, ze které startují jejich F-18, má vybudovanou v horách a je to systém vybudovaný ve skále, který přesně kopíruje veškeré mechanismy, kromě jaderného reaktoru, veškeré mechanismy vlastně letadlové lodi. Ale to ne. Poslední otázka, jak z toho ven? Já za současné situace nevidím tak úplně východisko. Rozhodně to není krátkodobá záležitost. Muselo by dojít úplně k radikální změně jako jednak politické a jednak bezpečnostní situace, kdyby musel existovat, aby existoval společenský konsenzus, že bezpečnost a obrana jsou skutečně prioritní. Podobný mechanismus zafungoval v 50. letech, koncem 40. začátkem 50. let, po válce, kdy jsme vlastně budovali novou armádu. My bychom museli skutečně tu armádu postavit de facto znova, protože nemáme armádu. Paní Černochová prohlásila, že bude povolávat brance, že bude vyřešit branecký systém. Nemá je čím vybavit, kde je cvičit, kdo je nemá cvičit. A samozřejmě neexistuje ani systém jejich evidence, a ani vlastně
není ani představa, jak s nimi zacházet do budoucna. To znamená, budou chodit na cvičení, nebudou chodit na cvičení. A to je sociální problém, jehož řešení si skutečně za dané situace vyžádá, podle mého názoru, minimálně 5 až 6 let. Tady už je logicky vidět, že to nemůže dělat jedna vláda. Musí tady existovat konsenzuální širší konsenzus, kde se musí úplně změnit systém financování armády, úplně se musí změnit systém vybavování armády, ale musí se úplně změnit koncept armády. Nějaký ty kvačry, co oni si tady na to hrají, to je směšné. To je věc, která vznikala v době, kde ta bezpečnostní situace v Evropě už se sice hrotila, takže už v té době to byl do značné míry nesmysl, ale vyhrocená nebyla. Dneska je to velice špatné a my bohužel to zastání, které bychom potřebovali jako stát, my potřebujeme svoji armádu, protože když bude průšvih, nebude tady žádná organizovaná složka. No, možná jo, ale to už se dotýká něčeho jiného. Na našem území je zhruba 400 tisíc Ukrajinců. Z nich zhruba 150 tisíc jsou muži, kteří prošli vojenským výcvikem, začínají se nám tady organizovat a Česká republika nemá nic, čím by tomu byla schopna zabránit. Já nevím, jestli se čírou náhodou něco podobného nestane jedinou zásadní a rozhodující ozbrojenou složkou na území České republiky. Jardo, o tom zase až příště. Doufám, že tady nejsi naposledy. Přestože to nebylo příliš optimistické povídání, přesto jsem rád, že jsi tu byl. Naším hostem byl Jaroslav Štefec. Děkuji a zdravím také všechny.